se je z další videjka a dneska tady mám další videjko z Lucky Bloku společně s Bauchyčem a Citronem. Nazdar. Takže nazdar lidi. A dneska tady mám další nový speciální Lucky Bloky, takovýhle Inka Lucky Bloky, který by měl být teda aspoň, co si tak jako já myslím, asi nějaký indiánský Lucky Bloky. Takže jsem právě zvědavý, co si pro nás dneska Bauchyč připravil za sound effect. Ale já jsem jako původně chtěl pustit Vinetu soundtrack, jo, to by asi lidi jako řekli, ale co to je? Takže si myslím, že tuhle tu písničku budou znát mnohem více, jelikož se odehrává v jižní Africe, sice tam je cowboy, ale to byl samozřejmě i, že jo, to byl i kamarád Vinetu a takže... Ječící cowboy v jižním Americe nikdy neomrzí. Jo, to je pravda. Dámy a pánové, by the way, toto mi bylo doporučeno Vaškem, takže pokud jste si mysleli, že tento sound effect nebyl úplně podle mých grát, tak je to na základě toho, že byl doporučeným panem Václavem, takže mu napište do komentářů, neumíš dělat sound effecty, tak díky. Cože? To vůbec žádný, jak to ví. Počkej, Citroje, proč nám tady zabíjíš krávy? Protože je nepotřebuješ. Co? Tak vy se zpíváte s kovbojem a co já mám zatím dělat? Zabijím krávy, ne? To je tematický. Máš tancovat do toho soundtracku, ne? Pane bože, seš ink, ne? Tak bum, však šakolo, já zabijím krávy do toho soundtracku. Dobrý, no, hej, jako no. Nechci, jdem radši. No, jdem radši na to lidi. Dáme si tady na začátek hezky spam point, dejte si tady spam point. Cowboy, ne? Dáme se do toho. Tady měl bychom mít docela dost dlouhej Lucky Block Race, takže jsem docela dost zvědavý, jak, no to jako, co z toho budeme získávat. My jsme lidi, pokud se vám bude líbit, Liky, dávajte, pokud se vám bude líbit, už hoďte like, když by to mám 6000 likeů jako klasicky u dalších Lucky Blocků, tak nebo u těch Lucky Blocků, tak by to bylo vážně super. Jdeme se toho dát, pojďte. Tak jo, 3, 2, 1, jdeme to. Okay. Kaťata! Jo. Začátek mám diamantový věci, to je fajn. Se seká hrávole, to je co mi to spadne z toho? Já jsem rozbil blok a dostal jsem blok, to je dobrý. Taky mám blok, koukej, ale já to nemůžu zničit, to mi přijde jak nějaký ten, ten. Pentali, koukej, já mám jabko, úplně vesmírný jabko. To máš měsíční jabko spíš. No, to je měsíční. Je to to, ježišmarja. To je ve vesmíru, víš? Ve vesmíru, pejný no, vesmír. S ničím a ono to nefunguje. Jezus, to se jí spavnul. No temple. Fire mage rope, what the fuck? To ani nechci, ale rozbu si tady kamaráde. Šípy. Yeah, copper warrior, lidi, pozor. Pozor na něj. Ježiš, tady je gaz, FBI. Vážně Bauchyču. No, ne, můžu, ne, běž ajzu, Huntre, ne! Dobře, tak to zabiju. Já mám temple, já mám temple. Ty máš temple, no to je super, a my nemáme nic. Já mám židli. No, přesně. Tak jdeme dál. Nějaký Inka crafting table, to je dobré asi. Já jsem získal Inka kolu, WTF? Inka kola, to je dobrý, kolu. To vytváří vlastní kolu, to vlastně dělají tím, že... No nebo popisovat výrobu té koly, hej. No dobře. Škoda. Yeah! Tak to asi nic. Mečík. Hezký easy, protože soráč. Ježišmarja, táhni do háje. Vyskočil tam na mě 50 zombíků. Jako to nejvážně dobrý. Já mám taky Inka kolu, ukáž. Když to máš Inka kolu taky, jo? No já jsem říkal, že vím, jak se vyrábí, no. Měsíční helma. Co to je? To je nějaký sun, co to je, jako nějaký sun, ty vado. What the fuck, lidi? Hezky, dobrý look. To máš look, ty další Inka kola, lidi, mě, já nevím, já mám nějakých x tisíc potech, pouštnů, jako na sobě. No Coca-Cola, ne? Ale za tou vodou si dáme spam point, tak je dobrý to nějak. Jasný, trošku. Dáme si za vodou spam point, protože už i tak jako to je docela daleko, když takhle mám tady vždycky můžu. Ježišmarja! Bauchyči, co děláš? Co tam máte? Je dobrý, jsme v pohodě. Ale zkus mě praštit, Bauchyči, jenom, já mám nějaký zajímavý enchant. Jo? Aha, jo, pěkný. Děkuju, já myslím praštit rukou. Aha, to taky mohu říct, ale. A tak to ti mohlo dojít. No to zrade, koukej. Jak to má dojít, ne? Citrone, tak mě zabij. Taky takhle skáčeš, Citrone. Jo, já jsem na začátku, já musím skočit. Já jsem vedle tebe. Počkej, ukáž. Jo, a jo, to už skokan. To na sobě nic nemám, he, zabij ho, Citrone, zabij ho. Prosím, nemám zabij ho. Nemám čím. Čímkoliv. Skoč ho. Aby se zvrátil s tím obřím kladivem a zabít ho. Já. Jo. Bunk your pants. What the fuck? Já mám ale... tady trošku jiný souboje, chápete to? Pěkný tady... dropy to ale jsou, jo. Jako dobrý věci nad tím padají, musím říct, což jako jsem rád. Já zdar,
Dobře, já to vezmu. Zadu, není problém. Tak, to si dám na sebe. Je! Jejda! To se mi nelíbí, co teďko na mě vylezlo. To na sebe vylezlo. No, zase nějaký chlapec tady na mě vylez. No chlapec, jo, teda. Pašku, teda to jsem nečekal, jakože jsi takhle to. Tak to jo. Hele, hele, hele. On má nějakou, to? On má nějakou sekeru. To by se mi hodila. Taky bych je obral o zbraně, no, ale on to je docela složitý. Jít můžeš. Právě, no. Můžu ho zabít, prosím, umři! Oh my jedince, god, no, tak něco. Bauchyči, ty tady máš dítě, ani jsi to neokomentoval. Bauchyč má dítě? Tady je? Tak to bych chtěl vidět. Žádnou zprávu. Ale po dalším ostrůvku, jakože který musíte proskákat do voda, tak další checkpoint, jo? Už zase, kámo, já nebo šantěn první. Nebo spam point. Když, jako, jako když pojedete svoji dráhu a máte tam prostě parkour, a tak tam přidáte checkpoint. Je... Jo, takhle, jasné. Můžete mi sakra říct, proč jsem teďko momentálně ztratil všechny věci, díky té keep inventory je. Promiň, je mi líto, nevím proč. What? Dokážu odpovědět na tvoji tajnou plnou otázku. Možná kontaktujte technickou podporu z týmu, pane. No to bude chytrý, no. Jako, já nevím, no. Ale počkej, já tady dám momentálně ještě teda easy, protože tam zase momentálně byl ten skeleton, takže já bych... Jokej, easy, Vašku! No co je, co bys chtěl? Jsi nějaký slavej! Slabý kokotko. No to si jak blázon teďka koukám. Tak, to si vezmu zpátky, díky moc. Jako určitě jste, ale. Já jsem úplně vzadu ještě furt. Já jsem spadnul do vody. Co z toho získám, hej? To zatím nejsem poslední. Hej, je taky jsme zeli všechny věci, ale teďkon. Já nevím proč. A já mě mám ne. Hodně věcí. Mě kámo, ne. To si děláš, prdel! Žádný, vole, ty si to zničil, Vašku, ty to... Já jsem jsi nezničil, počkej, dám tam keep inventory. A to už mě hovnu, už ty věci mám pryč, ne? Jak to, že ti zmizeli? Mě taky předtím zmizeli, prostě doma vypadli. To nevím, co děláte, teda. Na creeper. Potion nějakej? OK, to bude... Oh, já potřebuji nějakej, okay. Nějakej poťák na to, počkej, potřebuji poťák na to, na... Jaký poťáky na to, abych viděl do prčí. Dobrý. Night vision. Night vision, tak. Vypijeme to a možná něco uvidíme. Když padnu dolů, to se musím se killnout asi, co? Jo, tam jo, se dobrý, topíš. No, tak to je super hoši, no. Jako já jsem tady... By the way, teďka jsem úplně na dolní části a sbírám tady své věci úplně spod vody dole. Jsem omlouvám, ale já mám spawn point někde, kde to vybouchlo, tak já si vyletím nahoru jenom, jo? Vyleď si. No, dobré. Já mám taky nějaký jabka úplně, co to je? A zase nulu. Tak. Inka Apple. Hej, dobrá zpráva je, že jsem našel své věci. Jo, tak aspoň něco. Úplně na dně vody, bo. Nebo nějakýho bronzovýho válečníka. Yeah! Byli v ananasu? Ne, byli úplně na konci téhle mapy úplně dole. Umřel? Spadlo z něho něco, jo! Wow, to... Jsem našel nějaký artefakt, co přidává hrozně moc enchantů, já ani nevidím. Já ho mám taky, kámo. Ten monolith sandal? Jo. Ty ono, taky tak... pobíhám tady jak kokos. Tak to myslím, to je přesně ono. To je dobrý. To je kokos. No, citron. Pora. Tak to beru. Oh, další potky nějaký. Tejpe, máš strašně moc armoru mi přijde. Jo, Inka Kola, taky už jí mám, hustý. Good, ty jo, hej, jako super věci, teda musím říct, že z toho pade. Co to je, jaká katana? Cože, Bauchyču? To bylo formule. Aha, jo, mám nějaký silver sword. Oh, fire sword, tak to nic. Nic zajímavého. Dobrý, to beru, dělej, zabijem, tady všechno můžu zabít. Mapa dokončená, boys. Ty jsi to dokončil už, jo? No jasně, za co mě do prdele. Za co mě neplatíš? Je, další. Jenže jako, já tady mám strašně moc věcí, abych to rád dokončil, ale tady fakt těch věcí mám furt hromadu. Však si to užij, jsou suprový. Právě, fire, nějaký pants zase, toto můžu vyhodit, toho beru. A jako Vašku, u tebe všeobecně známý, že v těch jako lakerech se většinou končíš na té dolní pozici, jo? Takže jako to není úplně nic hroznýho. A tak jako to je tím, že já si to vychutnávám, víš? Tu dolní pozici? Ne, jako by to hraní. Jo, tak to jo, to já taky. Jako,
To je zase tohoto. Zase výbuch, ty jo. Inka Sync, boha, co to je? Jako, já už jsem blízko tamhle, to je přeš ty Bauchiču? Ta no dálce, jo, asi tak jo. Já tady jak to, jak už vyratlí. Takže tím pádem jsem chvíličku u tebe a... OK, počkej, Mage Pens, to si možná vezmu na sebe taky, nebo to mám. Jo, to už mám, to nepotřebu. Jo. Takže aspoň budu druhej, no, nice. Nebo než druhej, Austin už je u cíle, jo, ne? Teď jsem v cíli. Aha, a tak nic, svak. No. Tak nic. Aha, ale vyzlačil wow. Jsem to já. Hoši? Jo, to je lepší. OK, další poťák tady mám zase. Tohle můžu vyhodit? Dobrý. Já nemám game mod, ale chápeš to? Hele, jak jsi mě minule praštil, tak tuhle helmu jsem testoval, ona má nějaký magic shield. Dobrý, já nemůžu dolů, kámo. Aha, no už jsi dole. Jo, magic shield, no. To beru. OK, to nemusím brát nic. Oh, další roba, co to je zase? Silver chestplate, WTF? Pojď Bauchiči, bem Daenerys. Hitni mě, pojď, zkus mě hitnout. Jako normálně něčím dobrým. Něčím dobrým? Nic? Sejte ten blok, já nevím, čemu to máš je. Taky! Počkej, musíme zmlátit Vaška, my si ho nezabijem. Hej, já žádný, co budete mlátit mě? Hele, já není, počekat, já budu zmlátit. Nebudete mě mlátit. Dobře. Zmlátíme ho. Haha, hajzlové. Okay. Nebudete se na mě spolčovat. Vezmu si toho teda jak noizu. Nebudem spolčovat, pane bože, Vašku, ty jsi úplně na konci ty varo týhle mapy. Já už je vadit. Tu? Hele. Už jsem tady. What? Je pryč. Ty máš dobrý mus, Vašku, ukáž. Mě ještě hitnout. Počkej. Jo, taky mě to hitlo, jakoby. Kažte, hoši, co máte za věci? Vy máte nějaký sekerky, hej? Čau. Tak seš kokos. To se vám dá sportní, no. Tela jo, jako. Ale měl jsi pěkný meč. To je dobře právě, no. Tak jo, počkejte, tak já nevím, jestli nás to portne rovnou do arény, asi jo, ne? To no. Tak žádná arena tady si není, teď je super. Asi ne, tyjo, tak... Tím pádem si musíme zabíjet asi někde tady, ježiš, mám přitejpady krávy. Výborně. No, hlásili to ve zprávách. Dobrý, vezmu se na sebe nějaký věci a uděláme nějaký ten boj, a počkej, co to tady mám na sobě? Uděláme boj. What? Uděláme boj? Tohle boj. Look at me, boj. Hej, boj. Víš, Pauchyču, ne? No já vím, no já jsem to dohrál, nerozdíl od tebe. No a co? Já můžu lítat s tou helmou, to je fajn. Já taky. Nice. Bauchyči, můžeš taky lítat? Je. Yeah. Dáme nějaký ty vzdušní souboje. No jasně, Bůj, bitva o Británii. Vych, už jim udělám letecký souboj, počkej. Počkej, ty já si vezmu na sebe tohleto. Vašku, vybíráme ty věci, popr. Já kámo, tady vidím úplně takových speciálních efektů já na taky tom. Taky ne, ty teď to sněz všechno. Speciální efekty tady dělám já, to ty neumíš. Ne, nic takovýho, kamaráde. Hele, vezmu si na sebe asi... No to si vezmu na sebe na 100%, ty kráso. A další, jo, jabka, vážně, a co dělá ta Inka Kola? Nic nedělá, tak dělá poison. Fakt? Tak to nebudu zkoušet. To je jaký speciální efekty tamhle. Tak jdem na to ne už, ale. Můžem, no. No hele, jako asi jo, asi jako můžem, no, já si vezmu tady na sebe tyhle ty věci a jdeme jako na to. Jo, ale pešáci jste jako dobrý. Jabko, tady si vezmu druhý jabko. A tohleto... Vem si i tu kolu, kámo. Nevezmu si žádnou kolu, kamaráde. Vem si tu kolu. Tak tohoto beru. OK, můžeme jít na další. 3, 2, 1 a jdeme to. Cože? Čím jsi mě to zabil? Nevím. Hey, what? Ty jak mi promíchal věci, ne, tyjo, hajdalák. Co děláš, jako my? Co si myslíš, že dokážeš, co? Co? Vítat. Tu máš, jsem Daenerys. Dobrý, no. Tak to se zvědavý na vás. Ty, kam jste jo, aha, vy jste tamhle furt nepřišel, vy jste... A Vendal je maj. Zmizeli úplně. Tu máš. Já tady koukám jenom, neboj. Ubrá ti to něco vůbec? Vás nic nebude, Bauchyči, co? A to nic neobírá, ty totiž. Tak já za to nemůžu, že jsem tak OP. Já nevím, ty, na co budeme. Jak OP? Hele, a tak můžem si dát, kdo zabije víckrát Vaška. A proč mě? Protože my nejsme smrtelný. O to. Ty ne. Já tam jenom lítám, ježiš, teď mě bejt. Tak se vyhrál, no. Tě nezmydlím.
Počkej, já to zkusím zmydlit. Ani jo. Autoklikr. Já tohle vůbec je to. A dělám něco tohle do hoši. Vám to nedělá vůbec nic. Nic. Nevím. Já už nemám ohnivý koule, asi jo. To je asi dobře. Taky Vašek je nesmrtelný, už má to. Cože? Podívej na něj. Aha, jo. To je zase jeden z těch typických modů, kde si to jako jak si trošku to, no. To je trošku jako lepili. Špatný, no. Ale Balfiči, ty máš hrozně pěkný chestplate teda jako. Díky, díky, já jsem se snažil. A ty má, máte stejný ty helmy, máš helmu a on má chestplate. Já jsem no, no. Tak Balfič to? A mě jsem si dal Inka kolu. Jo, jasný, no, tak to si dám taky. Teďka nakonec. To je tím Resistance X-kem, ne? To je tím Copper chestplate, ne? Wow, ale ta Inka kola je dobrá, prej, že to dává poison, já ti dám. No, nemáte mi věřit, to není můj problém. Co to dává? Hele, nikdy nevěř. No, no, cože? To je hajzlát. Kdo snědl měsíc. Spíš nikdy nevěř tomu, kdo se jmenuje Balkič. Bych už jako viděl. Nikdy nevěř tomu, co má na čele transparent, ale dobrý. Ok lidi, no. Takže tím pádem v dnešním videjku, jak si nevyhrál vůbec nikdo. Jo, nevyhrál, já jsem dokončil za od první, ale tak v pořádku jako. Tak na to mi tady nikdy nehrajem, že jo, že pohoda. Jestli nikdo nevyhrál, tak já si tady lehnu a příště budu na startu ležet a kumět jenom. Takže tak lidi, doufám, že vám bylo líbilo, pokud hodíte like, uvidíme se když tak nikdy příště u dalších Lucky bloků a zatím čus! Hasta la vista! Mějte se a čau čau!